Ahoj, vítejte u našeho dalšího videa. Dneska bych si rád řekl něco o plynovkách. Co to jsou plynovky? Plynovky jsou takzvané less lethal zbraně, což je v doslovném překladu méně smrtící zbraně, což znamená, že se s nima dokážete bránit bez toho, abyste někoho přímo ohrožovali na životě. Plynovky fungují na stejném principu jako reální zbraně. Normálně funguje závěr, funguje vypoušťák závěru, funguje spoušť, funguje reset spouště. Dávají se do toho i náboje, stejně jako do ostrých zbraní. Jedinej rozdíl, ale velký rozdíl, který u nich je, že mají hlaveň, ze které nejde nic vystřelit. Jsou tam takové přepážky, takže skrz tu hlaveň nic neprolítne. Dále do ní jdou náboje, které nic nevystřelujou, nebo ne nic, ale ne nic hmotného. Dokážou vystřelit směs plynu nebo pepře, který by dokázal útočníka odvrátit. Dají se teda do nich kupovat různý náboje podle toho, na co jí máte. Dají se do toho koupit i slepý náboje. A ta zbraň funguje opravdu stejně jako zbraň ostrá. Normálně střílí poloautomaticky, což znamená, že vložím zásobník s nábojema, zbraň natáhnu, tím pádem náboj dostanu do komory a pak záleží na typu zbraně, ale fungují v poloautomatickém režimu, že potom už jenom mačkám spoušť a střílí jednu ránu za druhou. Jaký je hlavní účel těchto zbraní? Tak podle mě hlavní účel je na sebeobranu. Tomu odpovídají i ty náboje, které se do toho prodávají. Takový další účel, kterým se můžou využít, je, že k většině dostanete nástavec na odpalování světlic, který se našroubuje tady dopředu na hlaveň a můžete odpalovat světlice. To funguje tak, že do zásobníku si dáte normálně slepej náboj, světlici dáte do toho nástavce, normálně vystřelíte a světlice se normálně odpálí. Takže další využití těchto zbraní by mohlo být takového poplašného nebo startovacího charakteru, kdy můžete použít čistě slepej náboj a způsobit vlastně určitou ránu. Jinak především si myslím, že to jsou zbraně, které jsou určené na sebeobranu, především pro lidi, kteří chtějí buď ušetřit, nechtějí si platit ten zbraják, nechtějí si platit tu ostrou zbraň, protože to je poměrně dražší, nebo pro lidi, kteří si prostě se bojí toho jít si udělat zbraják, nechtějí si dělat zbraják, nebo pro někoho, kdo je proti ostrým zbraním, ale chce mít nějakou možnost se bránit, tak myslím si, že třeba když z blízkosti byste na někoho tímhle vystřelili, takže to bude účinnější než pepřák. Ale to je jen takový jakoby můj osobní dojem z toho. A zas pro toho, kdo má zbroják, tak si myslím, že to bude jako fajn záloha, protože takovouhle zbraní, když si koupíte, zamknete ji do kaslíku v autě, tak je to mnohem méně ošemetný než ostrá zbraň. V tom zamčeném kaslíku v autě je ta zbraň chráněná proti krádeži, což vy jste povinni tuto zbraň chránit proti krádeži, ale zamknutý kaslík v autě to splňuje. Takže tam můžete mít takovouhle zbraň jako zálohu, když zrovna nemáte prostě ostro u sebe, nebo kdyby něco. Kdo si tyto zbraně může koupit? Je to jednoduchý. V dnešní době si je u nás může koupit každý, kdo je starší 18 let. Můžete si je koupit kdekoliv, kde je prodávají. Je spoustu shopů, army shopů. Můžete si ji dokonce koupit i od někoho, vůbec s tím není problém. Jediné, co byste měli vědět, že od teďka to nejsou zbraně kategorie D, ale jsou to zbraně kategorie C1, což znamená, že potom, co si je koupíte, tak je musíte do 10 pracovních dnů ohlásit na policii, ale nebojte se toho, je to úplně v pohodě. Má to jednu velkou výhodu, na rozdíl od ostrých zbraní, tak to ohlášení neboli ta registrace je úplně zadarmo.
Takže jediný, co potřebujete, tak je takzvaný šedivák, neboli ohlášení o nabytí zbraní do vlastnictví. Ten si vyplníte a zajdete si s tím i s tou zbraní v kufříku na policii, tam vám provedou registraci a s tou policií tak půjdete na příslušný útvar podle adresy vašeho trvalého bydliště, odbor pro zbraně. Jakmile si jednou zaregistrujete, tak je to na furt, máte ji na furt na sebe zaregistrovanou, dokud byste ji neprodali, tak už se o to prostě nemusíte starat. Takže fakt se toho nebojte a jestli si ji chcete pořídit, tak si ji určitě kupte. A teďka se tím dostáváme k té ceně. Takže jak už jsem říkal, tak oproti ostrým zbraním, tak je to levnější záležitost. Za ostrou zbraň dáte kolem 15 tisíc, 20 tisíc víc. Tadyhle ty zbraně, tak tady mám tyhle dvě, tak to jsou Voltry od Umarexu a za ty Umarexy dáte 4 až 6 tisíc. A tady bych vám fakt doporučil jít do něčeho kvalitnějšího. Právě ten Umarex je jedna z těch kvalitnějších značek, co se týče těch plynovek. Rozhodně bych nekupoval něco, dají se sehnat i za pod 2000, ale nic takového bych nekupoval. Sám jsem jednu takovou zbraň měl, ta zbraň byla těžká, nebyla ani hezká a dokonce, když jsem střílel slepýma, tak mě prasknul závěr. Takže připlaťte si, kupte si něco takovýhleho. Jak říkám, ten Umarex, myslím si, že to je jakoby super, super kompromis, cena a výkon. Ty zbraně jsou opravdu fungují jako ostrý, takže PPQčko, single action, pojistka ve spoušti opravdu funguje jako single action. Vidíte, teďka nic, musím mít natáhnuto, aby cvakla. Kdežto tady P22 funguje opravdu jako double action, takže když mám natáhnutý kohoutek a když nemám, tak jde taky. Jo? Takže ten výběr toho typu zbraně, to už je na vás. To tady rozebírat nebudu, ale ty zbraně se chovají opravdu jako reální, takže jestli chcete double action zbraň, vyberte si double action, jestli chcete single action, tak single action. Co se týče té velikosti, tak tam si myslím, že samozřejmě na to nošení, tak čím menší, tím lepší, že jo. Se to líp schová a tak, ale má to takovou hroznou nevýhodu, že má malý zásobníky. Tady do toho Voltra se vejde 6 až 7 nábojů, myslím. Do těch 22, když to tady do toho PPQčka, tak tyhle zásobníky jsou na 15, tenhle myslím dokonce na 17. Zase podle typu zbraně, k nějakým zbraním se dají koupit zásobníky s přidanou kapacitou. Tady ten zásobník, ten je vlastně plus 2, což bohužel zrovna tady k té malý 22 koupit nejde. A zase na druhou stranu, když si koupíte velkou zbraň, neříkám teďka, že to PPQčko je velký, jo, ale kdybyste si koupili něco velkého, nebo pro nějakou holku tohle bude velký, a ještě to zkombinujete s nějakým špatným pouzdrem, což je skvělá kombinace, tak tu zbraň stejně nebudete nosit, protože vás bude štvát. A s tím pouzdrem, tak s tím bych tady na vás rád docela apeloval, abyste si připlatili a k té zbraní si koupili nějaký pořádný pouzdro. Jo, kupte si nějaký pořádný kydex nebo opravdu nějaký kvalitní spolehlivý pouzdro, ve kterém se vám ta zbraň bude nosit dobře a co je nejdůležitější, tak bezpečně. Na rozdíl od nějakého látkového pouzdra, tak sice u té malé zbraně, tak se tam bude nosit jaký pohodlně, protože ta zbraně malá, lehká, tam je to docela jedno, ale jde o to, že v tom látkovém by se vám přece jenom ta spoušť mohla smáčknout, není tady tak dobře chráněna jak u toho kydexu a to prostě nechcete, že jo. Od těch zásobníků bych se rád přesunul teďka k těm nábojům. U nábojů tak já bych řekl takový tři hlavní typy. Ty náboje jsou vždycky rozlišený takhle barvičkou tady vepředu a zelený, ty jsou čistě jenom prostě slepej náboj. Ta zbraň na to normálně střílí poloautomaticky, když si napáskujete 17-denní zásobník, tak ho můžete prostě najednou vystřílet. S těma ostatníma nábojema tak funguje úplně stejně, opravdu střílí to úplně normálně.
jak pistole ostrá a červený, tak ty jsou s náplní technického pepře, ty se doporučují proti zvířatům, a žlutý, tak ty jsou s CS plynem, což je nějaký nervový plyn, ty jsou, se doporučují spíše proti lidem. A výrobci říkají, že zas na rozdíl od těch pepřových, tak mají větší účinek, když je člověk pod omnýma látkama. Ale co jsem tak jako načet na různých fórech, nebo z praxe, nebo tak, tak dost lidí říká kombinovat to. V zásobníku dát si jeden žlutej, pod něj jeden červenej, pak zase žlutej, prostě se ho namíchat. Ještě k těm žlutým, k těm CSkám, tak ty mají nevýhodu, že mají trvanlivost a vydrží jenom 2 roky. Potom ten plyn, no myslím, záleží asi od výrobce, potom ten plyn nějak vyprchá, už by neměli tu účinnost. Takže to si když tak pohlídejte, ale jinak si myslím, že to je úplně v pohodě. Nějaký náboje si vyberte, jsou i další typy. Vybral bych co nejvíc účinný, zas tak účinný to není, takže berte co nejvíc účinný. Ještě taková poslední věc, co se týče cestování do zahraničí, tak s žádnou plynovkou byste teďka do zahraničí cestovat neměli. Je to normálně zbraň kategorie C, takže můžete ji mít tady na území České republiky po tom, co si ji zaregistrujete, ale do zahraničí byste s ní cestovat neměli. Jinak ode mě to asi bude všechno. Všechny linky vám dám do popisku tohohle videa, takže jak na policii, tak na ten šedivák, i na tu novelu, jak to s tím je, kdyby si to někdo chtěl přečíst. A jestli máte nějaké otázky, tak pište do komentářů. Hrozně rád vám všechno zodpovím, co budu vědět. Pokud by těch otázek bylo víc, nebo vás zajímalo víc nějaký téma, nebo nějaký konkrétní detail, který bych mohl víc rozebrat, tak na to klidně natočím ještě nějaký videojko a rozebrali bychom si to nějak trošku víc. Jinak takhle by to ode mě bylo takový celkový shrnutí, co jsou plynovky, jak se dají použít, jak se nedají použít, co musíte a nemusíte. A je to jako se vším, jako s ostrejma. Musíte trénovat, abyste byli schopni je pořádně použít. Takže jak s těma plynovkama, tak s ostrejma trénujte. Zkontrolujte, že ta zbraň je prázdná a zkuste si ji v tom autě rychle z kaslíku vytáhnout a vystřelit. Jinak by to bylo ode mě všechno. Sledujte nás tady, sledujte nás na Instagramu, dejte nám tady odběr.